No Alberte, co ten jevištní pohyb teda? No, konečně. Ano, dobře, jevištní pohyb. Spousta lidí má takovou zažitou představu, že herectví v divadle... Můžeš to ukázat třeba? Je, může. Je především hlas. Že se to všechno hraje hlasem, že to musíš zahrát vlastně tím hlasem. Ale často to tak není, protože herec může spoustu věcí vyjádřit pouze pohybem. Třeba jenom to, že herec vejde na jeviště a to, jakým způsobem vejde, tak už to vytváří nějaký příběh. No fakt, jo? No to je třeba Štěpán, hezká ukázka, Štěpán nic neříká, ale už jenom ti, jak přišel, že přišel s vysavačem, tak už to vytváří příběh, protože kdybychom seděli v hledišti, tak bychom si říkali, kdo ta postava je, a tak to bude uklízečka, třeba. A teď vidíme, že nějak nervózně pracuje s tím, tak asi je to někdo, kdo nikdy nevysával. Teď mu to padá, a tak je to nějaký nešika. A vlastně celé to dělá jako pohybem, a ještě všimněte si, a teď už ho to bolí. Jo, asi mu to spadlo na nohu, takže asi je úplně neschopný. A už tím vytváří vlastně příběh pro diváka. A ještě pořád neřekl ani slovo. A celé to vytváří vlastně jenom pohybem, jo, a odchází pryč. No a to si vlastně ten herec musí uvědomovat, že to tělo má a že to je jeho nástroj a že s tím musí vědomě a cíleně pracovat.